Chtěl bych lidem jen říct, jak jsem už mnohokrát opakoval ve službě během těch 3,5 týdne, co se učím, že můj pohár nemusí být napůl prázdný. Nemusí být ani napůl plný. Takto jsem na život dlouho nahlížel. Snažil jsem se sám sebe povzbudit. Ale teď je můj život jako pohár, který je plný a přetéká a už o tom nemůžu mlčet. Medvěd je venku z krabice a jediné, co mohu říct svým bratřím a sestrám v Kristu je, buďte povzbuzeni. Pojďte nahoru tam, kde je duch Boží, kde je všechno dobré a úplné, protože v něm najdete dokonalý pokoj. Vytrvejte. A pokud na něho budete čekat, jak říká Izajáš 40:31, ti, kdo očekávají na Hospodina, nabývají nové síly, vznášejí se na křídlech jako orly, běží a neunaví se, chodí a neochabnou. Tak tě prosíme, drahý Pane, nauč nás vždycky čekat na tebe. Pomoz nám nechat tělo odejít, protože víme, kam směřuje, že v něm už není žádné dobro. Je to mrtvé. A v Kristu, protože on v nás vykonal tu dobrou a dokonalou vůli, sám to řekl na kříži. Už není žádný hřích, vzal jsem ho všechen na sebe, všechno je na mě, všechno je na mě. A náš nebeský Otec tam nahoře nesedí, není na tebe rozlobený. Nevede si záznamy o tvých hříších. A navíc si je už ani nepamatuje, protože je uvrhl do moře zapomnění tak daleko, jak je východ od západu, aby si je už nikdy nepřipomínal. Takže závěrem, pokud náš nebeský Otec už nemá problém si je pamatovat, proč bychom měli my? Amen. Ano. Protože jen v něm jsme dobří, celiství a úplní. Jsme slavní, jsme spravedliví, jsme ctění v jeho přítomnosti, protože je to prolitá krev Ježíše Krista, která přikrývá všechny naše hříchy a umožňuje nám žít svobodně v duchu a nechat tělo odejít. Pokud chcete jít výš, nechte své tělo odejít, přátelé. Ve jménu Ježíše, pusťte to. Amen.